láska má je zákon. Už přijela nebo zase jede pozdě? Zákon je lásko. Já to holku zbožňuju, ale někdy mi vážně pije krev. Víš, lásko, já... Zlatého Slavíka si odnese... Zlatým Slávikom se stává... Zlatou Slavicí se stává... Iveta Bartošová! Všichni hledáme lásku a já jsem ji našla. Vždycky bylo po tvým a bude to taky dál. Pořád jsem sama. Zlomila si mi srdce. Ty ode mě opravdu teď odletíš. Haló, slyšíš mě? Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Když spadneš na dno, má to jednu velkou výhodu. Máš se od čeho odrazit. Já budu mít miminko. Já ti zase pomůžu na výsluhu. Ty vážně uvažuješ, že bys od Láďi odešla? Co pak je něco krásnější než vyprodaná lucerna? Láska má je zákon.